Kapitola 6. První světový stupeň. Tento stupeň je charakterizován jako začátek smíření. Síly protikladu jsou uzavřeny a povznášeny duchovním zákonem. Protiklad přináší rozdělení, rozmnožení a zhmotnění. Zákon pak vede ke sjednocení a zduchovnění. V této kapitole se zaměříme na vytváření zárodků budoucích světů a na protikladné síly, nacházející se v letargii podobné smrti. Pro procitnutí z tohoto stavu bylo nutné působení probouzejícího životního impulzu, jenž by vedl k poznání a lítosti protikladných bytostí. K poznání chyb a omylů bylo zapotřebí v okolí provinilých bytostí více světla a čistoty. Původní čisté bytosti stály před protikladnými jako mohutná síla. Protikladné síly a jejich fluidum byly uzavřeny do cyklu nového tvoření a přitahovány čistými praslunci, která jim dávala život, světlo i rotaci. Pádem nezatížené bytosti získali úspěšně absolvovanou zkouškou věrnosti vyšší schopnosti. Stali se mesiáši nového tvoření s úlohou osvobodit protikladné síly. Vybaveni vysokou inteligencí, silou a čistým fluidem, stanuli v čele při tvoření zárodků budoucích světů. Praslunce rotovala jednoduše kolem centrálního, nerotujícího, nýbrž vibrujícího prasvětla. Byla naplněna přitažlivou a vibrační silou, tedy schopností přijímající a tvořící, kterou předávala zárodkům světů. Obě síly vytvářely pomocí dvojité rotace embrya, která postupně rostla. Do takto vznikajících embryonálních světů neustále vyzařovalo prasvětlo, životní světlo a fluidum. Celý proces byl řízen vysokou inteligencí mesiášů. V embryonálních světech se projevovala polarita, za prvé jako protikladná a zákonitá síla, za druhé jako síla přitažlivá a odpudivá a za třetí jako elektrické a magnetické fluidum. Praslunce na sebe pomocí fluidního pásma poutala zárodky světů. Tato pásma přiváděla embryonálním světům z prasluncí život, teplo, možnost růstu a vývoje. Světlo prasluncí prosvětlovalo tedy světy embryonální a sluneční světlo se stávalo světlem planetárním. Životní světlo prasluncí proudilo ke zhmotnělým světům embryonálním, pronikalo jejich hmotnou substancí, filtrovalo ji a vytvářelo atmosféru. Magnetické fluidum prasluncí se pomocí fluidního pásma
přizpůsobovalo elektrickému fluidu embryonálních světů, které se tak staly nositeli fluida elektromagnetického. Embryonální světy vykazovaly oválný tvar. Jejich vzhled se podobal měkkému slepičímu vejci bez kořápky. Elektromagnetické fluidum při této představě odpovídalo bílku. Poloprůhledné, oválné, do špičky vybíhající embryonální světy, ozařované a zahřívané světlem prasluncí, obdrželi pomocí životního světla vlastní atmosféru, otáčeli se kolem vlastní osy i kolem prasluncí. Uvedené jevy můžeme ještě stručně shrnout. Embryonální světy přijímaly do své temnoty světlo prasluncí, které se stalo světlem planetárním. Tím, že životní světlo proudilo do zhmotnělých forem, v nich docházelo k vytváření a vzplanutí expanzivních atmosfér. Magnetické fluidum se tímto způsobem změnilo na fluidum polarizované, elektromagnetické. Oběžná dráha embryonálních světů, elipsa, se podřizovala rotaci prasluncí rotujících kolem prasvětla. Poměr embryonálních světů k prasluncím byl následující. Světlo embryonálních světů bylo méně intenzivní, atmosféra hustší, tíže hmoty větší a pohyb v prostoru složitější.